Máme za sebou domácí duel s Bohemkou, je z toho bod za bezbrankovou remízu 0-0. Zkus zhodnotit to utkání. Tak zhodnotím asi, tak bylo to bojovné utkání. S Bohemkou to vždycky je to o bojovnosti, dneska to byly sami souboje. Bohužel se nám nepodařilo zvítězit. Řešili jsme tam některé věci špatně ve finále. Měli jsme snad jenom dvě tutovky, bohužel to dneska nevyšlo. A doma jsme ještě nevyhráli, musíme to zlomit, teď jdem do Příbramy a věřím, že uděláme 3 body. Právě doma to ještě nevyšlo, byly tam fáze, kdy jste přehrávali Bohemku třeba při vstupu do druhého poločasu, jako byste přišli na buzení z té kabiny, ale hodně rychle to odešlo. Tak je to pravda, no, byli jsme jako poločas jsme se namotivovali, vlezli jsme na ně, bože, pak to zase opadlo a je to škoda, nesmíme nechávat tady doma body a musíme se z toho rychle oklepat a další krok je v neděli, v sobotu v Příbramě. Co ty po tom otřesu mozku, jak se cítil v tom zápase? Tak jako necítil jsem se špatně, jsem rád, že jsem se do toho zpátky dostal. Po těch 2 týdnech, kdy jsem chyběl 2 kola, jsem rád, že jsem zpátky na hřišti a že můžu pomáhat jim.